Jsme v listopadu roku 2025 a podíváme se, jak pokročily práce na stavbě Čelákovického obchvatu. Ta krajská část, která je od ulice Mochovská až na předpolí mostu přes železniční trať, je dokončená a předaná. Včetně dopravního značení, včetně úklidu staveniště. Co se týká mostu přes železniční trať, tak aktuálně můžeme vidět, že dochází k odbedňování opěr, které byly zabetonovány, a následovat bude dokončení násypu až na patu mostu. Most jako takový je prakticky v hrubé stavbě dokončen, probíhá montáž zábradlí, montáž hydroizolačních materiálů a konstrukcí, osazování zábradlí a zároveň odbednění pilířů a jejich obnažení, což můžeme vidět, že 2 pilíře už jsou kompletně dokončené. Hned za mostem směrem k obchodní zóně vidíme, že jsou dokončeny hlavní zemní práce, jsou připravená tělesa pro tvorbu komunikace, to znamená základní konstrukční vrstvy pro komunikaci, a pokládání asfaltu předpokládáme hned po zimě, někdy v březnu, v dubnu, v závislosti na počasí. V mezidobí se musí ještě stihnout do silničního tělesa položit uliční vpustě, připravit obrubníky v křižovatkách a připravit zároveň všechno na budoucí jarní ozelenění všech náspů.